Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus. Vítejte po delší době opět na návštěvě mého města, mé říše a mého impéria. Proč říkám po delší době? Možná jste, přátelé, viděli několik předcházejících videí, kdy jsem se vlastně pohyboval v úplně jiném světě, kdy jsem se propastí času dostal do minulosti a z té minulosti jsem se musel doslova probojovat. Ale teď už jsem zpátky. Jsem tady zpátky ve svém městě a je tady spousta věcí, které bych vám chtěl ukázat a o kterých bych chtěl natočit nějaká další videa. Takže budu rád, pokud mi zachováte přízeň a uvidíme se u těch dalších videí. Dnes ale, jak jste se dočetli v názvu a v popisku tohoto videa, jsem se rozhodl, že si postavím chatu, že si postavím místo, kam ze svého hlavního jaksi pracoviště, když to tak mohu říct, což je samozřejmě tady ta radnice, kam budu moct jezdit, odpočívat a tak dále a tak dále. Tak já nevím, jak to máte vy, já když se řekne chata, tak si představím něco v lese, tak jako trošku na samotě, u vody v ideálním případě a tak dále. A někde na takovém místě bych si chtěl vybudovat chatu i tady ve svém městě, ve své říši, ve svém impériu. Tady jenom budu muset asi pomoci poddaným, ne, dobře, je to v pořádku. No, když se podíváte, kde bych teď mohl nějak jednoduše něco takového zbudovat, když se porozhlédnete po mém městě, tak já osobně si myslím, že v podstatě jediná možná lokalita je lokalita tady, vlastně v tom mém vodním světě, řekněme, že voda tady je, že jo, a tady je i les. Takový sice ne zrovna moc hustý, ale je to pořád les. Takže já si myslím, že bych tu chajdu zbudoval tady vzadu za sochou kolosa, s tím, že někde u té lodě nebo tak, s tím, že bych se asi nejdřív měl podívat, jak to tady vlastně za tím kolosem vypadá. Jo, takže tady je kolos a za ním by eventuálně, přátelé, místečko bylo. Ne, že ne, bylo by tam místo. Tak, jak bychom to provedli, vrátím kolosa tam, kde má být, a kolosa, tedy za kolosem bychom postavili nějakou tu chajdu, ale já budu muset si tam teda nejdříve postavit nebo koupit, řekněme, parcelu tady v tom lesíčku. Takže tady bych teda nakoupil parcelu, tak. Aha, ale zmizel. No dobře, tak on třeba nějaký vyroste. A tak co, je to tam nebo není? Jo, je to tam. Aha, tak jo, tak les tam je. Dobrý, v pořádku, v pořádku. Naopak hezky to je lesejček, dobře. No, a tady bych to teda jako vybudoval a teď se samozřejmě nabízí otázka, na to se možná ptáte, a to vás možná zajímá nejvíc, jakou chatu si pořídí Lord Paulus? No, jakou jinou chatu by si mohl pořídit Lord Paulus, nežli Lordovo sídlo? No je to tady, Lordovo sídlo, přátelé, vypadá takhle, takže je to taková chata, no dobře, řekněme, že to je chata a to si tedy zbuduju na té parcele, kterou jsem si právě pořídil. Jenom se můžeme podívat velikost 4x4, to se tam akorát vejde. A co ta chata dává? 2250 obyvatel. Ježko je oči, já jsem myslel, že tam budu sám. No dobře. 27 800 mincí, prima, to se vždycky hodí. A v případě, že snad bude tenhle ta budova motivována, tak dokonce 2 body výzkumu. Řeknete si, možná nic moc, ale proč si to nepostavit, proč si neudělat radost, proč si tedy nezbudovat lordovo sídlo, čili tuhle tu chatu, kterou vidíte, já postavím na to místo, které jsem před chviličkou určil. Pojďme na to. Tak, trošku teda se přiznám, že tady malinko překáží ve výhledu ten kolos. Možná by tam bude házet i nějaký stín, ale to neřešme. Najdeme
si lordovo sídlo, já ho samozřejmě mám, mám ho v inventáři a to sice, kde je lordovo sídlo? Tady, hleďte, tady je lordovo sídlo a to já teda vybuduju. Takže já myslím, že není na co čekat a pojďme na to. No a lordovo sídlo, to je veliký docela, hleďte, lordovo sídlo bude stát tady, tak ono bude vidět zatím jaksi kolosem. Akorát teda, když vyběhnu z chaty na tu terasu, tak uvidím od toho kolosa akorát, víte co. No, to se nedá nic dělat, tak člověk nemůže jen všechno, ale teď to pojďme postavit. Takže 3, 2, 1, stav se chato. No je tu. A je tu, přátelé, lordovo sídlo jako nový. Takže tady já budu teď trávit své volné chvíle. Sem budu cestovat ze svého jaksi hlavního sídla. To znamená tady z radnice budu cestovat sem. Tak, napište mi, co si o tom myslíte, o téhleté budově. Asi se shodneme na tom, že žádná extra hitovka to není, ale je to prostě lordovo sídlo, tak asi tak. Tak, pokud se vám tohle video líbilo, určitě dejte like, pokud chcete vidět další videa s nápady, které jsem měl v době, kdy jsem pobýval v propasti času, určitě dejte odběr, no a nebo samozřejmě můžete napsat nějaký komentář. No a pro dnešek to bude všechno. Z lordova sídla, neboli z mé nové chaty, se s vámi loučí Lord Paulus a mějte se pěkně.